начать беспокоиться. Ха. И это еще почему? Потому что я абсолют и вижу все. Tati, jdem vylíznout. Chci vlastní. Tati, já to chci. Plná taška puků, ale nehraju hokej. Tvůj chábr je sexofetr, není Gucci Mane. Vypadáš jak Lukáš Kryl a tvůj vzor je Drake. Co? Pustil činasky, dostal si facky. Pak si venku s kámošema hrajeme na nácky. Co? Vaříme z vody, zatímco ty vaří zové. Chtěl být kopej, kdyby hodila pejtové. Co? Napsal mi pisko, ať si kouknu na Dragonex. Kurva, tu jsem nadrženej, co nastavuju papinex. Co? Dělá fréra a potom žvejká vela. Však takovýhle sračky nežvejká ani kovářová kobila. Nežvejká! Prdka! Přišel jsem do stánku Habibi, řekl jsem mu čest. Poprosil o jeden veganský, dostal Habibi pes. Na mě jako blbej, když jsem řekl, že to byl jen hec. Jen kámo hec. Maty Konina za mnou přišel, řekl mi, že koupil svýho cela vupu. Turek za Habibi to slyšel a dal mu jednu na hubu. Teď jsem přišel z fitka, je mi docela na mrtku. Tak jsem si jen lehnul a prohrál se ho na hoďku. A hezky za odměnu nabít si double Siver. Kuda mi říkala, že nejlepší je prej Messi. Poslal jsem na ní kábra, říkají mu lesy. Co si? Už nebudem lít ty svoje keci. A já se můžu napít ze svojí vyklasený peci. Čau.